Albus Brumbál tahal za nitky i po své smrti a díky jeho plánu byl nakonec poražen a zemřel pán zla. Je ale možné, že smrtí byl právě Brumbál, který i měl všechny relikvie smrti ve svých rukou? A kdo by pak znázorňoval bratry Antiocha, Kadmuse a Ignotuse Peverellovi? Na tuto nejoblíbenější teorii autorky J.K. Rowlingové se zaměříme v tomto videu a hned na začátek si přiblížíme příběh tří bratří, podle kterého vznikla tato teorie. Tři bratři spolu jednou při soumraku kráčeli po opuštěné cestě, když v tom dorazili k řece, která byla příliš nebezpečná na to, aby ji přebrodili. Byli ale zběhlí v umění čar a kouzel a tak pouhým mávnutím hůlky vyčarovali most, po kterém se vydali na druhý břeh. V půli cesty je ale zastavila osoba zahalená v kápi. Byla to smrt, kterou rozezlilo, že přišla o tři oběti, protože většina lidí se přes řeku nedokázala dostat. Na oko tak bratrům poděkovala a nabídla jim odměnu. Nejstarší bratr požádal smrt o hůlku, která bude mocnější než jakákoliv jiná. Smrt tak ulomila kousek černého bezu a předala hůlku poutníkovi. Druhý bratr chtěl smrt přelstít ještě víc a taky požádal o předmět, díky kterému bude moct oživit mrtvé. Smrt tak sebrala z řeky kámen a předala ho jeho novému majiteli. Nejmladší bratr byl nejskromnější a nejchytřejší a smrt požádal o předmět, díky kterému by se mohl z místa setkání dostat nespozorován. A smrt mu velice neochotně věnovala svůj neviditelný plášť. Na to, co se stalo s bratry po jejich rozdělení, se zaměříme později. Smrt je ale přítomná všude v celé sérii a v průběhu knížek můžeme i vidět rozdílné názory postav na ni. Harry se například několikrát obětoval za své kamarády a Voldemort zase odmítal svou smrtelnou stránku a snažil se ji pokořit. Z příběhu je ale ještě vidět, že smrt byla držitelem všech tří relikví, podobně jako Albus Brumbál. Ten sice neměl všechny tři relikvie v ten samý moment, ale podobně jako ona je rozeslal všechny dál. V mládí se také o relikvie zajímal a chtěl všechny tři spolu s Gellertem Grindelwaldem pozbírat. V příběhu je také vidět, že bradavický ředitel často tahal za nitky a kvůli jeho rozhodnutím párkrát přišel o život nějaký kouzelník, i když to nebyl záměr. Pokud by měl ale být Albus smrt, tak kdo by pak znázorňoval tři bratry? Běžně se má za to, že bratři z příběhu byli Antioch, Kadmus a Ignotus Peverellovi, ale k těmto jménům sedí i tři kouzelníci z moderní doby. Nezapomeňte si poslechnout příběh všech tří bratrů, protože na konci videa budete moct vyhrát po figurku Albuse Brumbála. Nejstarší z bratří se po setkání se smrtí vydal do vzdálené vesnice a připravil o život s hůlkou kouzelníka, se kterým byl ve tři. Jelikož se ale chvástal tím, že jeho hůlka je neporazitelná, tak se hned v noci přikradl k jeho posteli jiný kouzelník, podřízl mu hrdlo a hůlku si vzal. Tuto osobu by měl v této teorii znázorňovat sám Lord Voldemort. Podobně jako Antioch toužil po hůlce, díky které by mohl porazit jiného kouzelníka, kterým byl Harry Potter. Pán zla tuto hůlku také získal od smrti, protože si ji vzal od Brumbála. Je sice pravda, že Brumbál byl mrtvý a tak mu ji teoreticky nedal, ale sám bradavický ředitel věděl o tom, že se Voldemort snaží zmocnit té nejmocnější hůlky a kdyby opravdu chtěl, aby mu nepadla do rukou, tak by nedovolil, aby odpočívala s ním v jeho hrobě. Konec konců to byla právě i bezová hůlka, která způsobila Voldemortův pád. A ještě než se přesuneme k druhému z bratří, všimli jste si někdy, že Voldemort se ze všeho nejvíc bál smrti a zároveň jediný kouzelník, kterého se kdy bál, byl právě Albus Brumbál neboli smrt? Druhý bratr doputoval po setkání se smrtí domů a protože ho trápila samota, tak otočil třikrát kamenem a vrátila se mu jeho milá, kterou si chtěl vzít. Nevěsta ale v mladém věku zemřela a kámeny nedokázal vrátit doopravdy, protože mrtvé nejde oživit. Kadmus tak byl beznadějný a nakonec se rozhodl vzít si život, aby mohl být se svou milou. Nepřipomíná vám to náhodou příběh někoho, kdo se nemohl přenést přes smrt své milované osoby, kterou si nemohl vzít? Po takové době navždy. Severus byl do Lily zamilovaný, ale stejně jako druhý bratr si nemohl svou milou vzít, protože zemřela. Severus sice nikdy nevlastnil kámen vzkříšení, ale stejně jako u Kadmuse jeho láska po smrti stále trvala. Snape byl pro ní také ochoten zemřít, jak jsme se dočetli na konci sedmé knížky. Kéž bych byl mrtvý já. A co by to bylo komu platné, opáčil chladně Brumbál. Jestli jste Lily Evansovou miloval, doopravdy miloval, pak je zcela jasné, jak si musíte dál počínat. Snape jakoby k němu zlížel skrz závoj bolesti, trvalo dlouho, než k němu Brumbálova slova dospěla. Co myslíte? Víte, jak a proč zemřela. Postarejte se, aby její smrt nebyla zbytečná. Pomozte mi ochránit jejího syna. Severus se pak i přes občasnou šikanu o Harryho doopravdy staral a nakonec i kvůli tomu, že se snažil ochránit syna Lily Potterové, zemřel. Máš matčiny oči. Třetí a nejmoudřejší bratr odešel z místa setkání nespozorován. Smrt po něm dlouhá léta pátrala, ale nikdy ho nevypátrala. Teprve v úctyhodném věku se poslední bratr rozhodl si svléknout neviditelný plášť, který předal svému synovi.
Se smrtí se pozdravil jakožto se starou známou a coby rovnocenný poutník s ní odešel z tohoto světa. Většina z vás už pravděpodobně správně uhádla, že třetího bratra v tomto příběhu měl znázorňovat Harry Potter. Ten dokonce i byl potomkem Ignotuse Peverella, od kterého zdědil neviditelný plášť, který našel od Albuse Brumbála pod stromečkem při svých prvních bradavických Vánocích. Kdybychom ale brali v této teorii v úvahu dědictví, tak by nám to úplně nesedělo, protože Voldemortovým předkem nebyl Antioch, ale Cadmus, od kterého zdědil Gontův prsten. Naštěstí ale existuje mnohem víc spojitostí mezi Harrym a třetím z bratrů. Harry plášť během svých bradavických let aktivně používal a odložil ho, když šel dobrovolně zemřít do zapovězeného lesa. V příběhu také stojí, že kromě dobrovolně zvolené smrti se třetí z bratří pozdravil se smrtí jako se starou známou a hádejte, koho potkal Harry poté, co ho Voldemort zasáhl kletbou Avada Kedavra. Harry, ty úžasný chlapče, pojď se projít. Ano, byl to právě Brumbál, který má znázorňovat smrt. Harry sice stejně jako Albus vlastnil všechny tři relikvie smrti, ale to z něj nedělalo smrt, ale pána smrti. Díky tomu se tak Harry jako vlastník bezové hůlky, kamene vzkříšení a neviditelného pláště dokázal vrátit mezi živé a o tom, že Harry byl pánem smrti, svědčí i jeho přezdívka Chlapec, který přežil. Brumbál zase všechny relikvie předal ostatním a sám určil například osud pána zla. Jak moc vám do příběhu sedí tato teorie? Podělte se o svůj názor do komentářů a jeden z vás vyhraje pop figurku Albuse Brumbála. Nezapomeňte i na odběr a pokud vás zajímá dalších 15 teorií, které J.K. Rowlingová potvrdila, tak klikněte na video, které právě teď vidíte na obrazovce.